Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas a dneska se podíváme na velice populární typ pistolí, takzvané RAM pistole nebo less lethal zbraně na gumové projektily, pepřové projektily. Už jsme vydávali video, kde testujeme jednotlivé zbraně, kde vám ukazujeme rozdíly, ukazujeme destrukční účinky těch zbraní. Dneska se podíváme na modely Canik, které vyrábí italská firma Chiappa LTL. Vlastně jedná se o licencované pistole. Licence nakoupila firma Chiappa od Caniku, což je turecká zbrojovka, která tyto pistole vyrábí pod označením SFX. A když to vlastně Chiappa je označuje jako modelem Rival, takže u nás na e-shopu je najdete pod označením Rival. Jsou v podstatě na první pohled nerozeznání od svých originálů, což tyto RAM zbraně obecně nebo plynovky tímto se vyznačují, že se jedná o věrné kopie těch originálů. Co se týká váhy, ta zbraň váží nějakých 700 gramů a výrobce udává výkon 18 joulů. Jedná se o zbraň poháněnou CO2 bombičkou, takže klasicky doporučujeme nějaké kvalitní CO2 bombičky. My máme v nabídce Crossman, Umarex, ASG a další. Všechny jsou odzkoušené. Vždycky doporučuji, jak u všech CO2 zbraní, tak i u těchto ramek, vlastně, abyste sem tam tu bombičku zakápli olejem. A je to proto, abyste v podstatě zakonzervovali všechny okroužky a veškerá těsnění a přepouštěcí ventily, které se v těch zbraních nachází. Co bych vyzdvihl na těchto modelech, tak je opravdu, jsou robustní, jsou kvalitně provedené, mají kovový závěr s tím, že to je celé potažené plastem, tak přesně tak jako originál. Na konci mají koncovku, protože firma Chiappa a my máme také v nabídce i prodloužení hlavně na tyto pistole. Uvidíme hlavně ohledně toho výkonu, uvidíte v další části toho videa, kolik jsme naměřili a co jsme s touto pistolí dokázali. Na první pohled hodně lidí bude hledat pojistku. Pojistka zde není nějaká zamačkavací z boku, ale je zde umístěna ve spoušti, přesně tak, jak to má originál. To znamená, když to namáčknete, zde je vidět první fáze té spouště a to je pojistka. Zbraň se odjistí a můžete vystřelit. Co se týká zásobníků, na rozdíl od třeba pistolí Umarex, tak společnost Chiappa vlastně dělá ty pistole s integrovaným zásobníkem ve spodní části pistole. Vy si tu pistoli takhle nahnete, natáhnete pružinu, zajistíte si ji a nandáte zde například gumové ramkoule v kalibru 50. V podstatě jakékoliv střelivo určené pro tyto zbraně, jestli mají ocelové jádro nebo mají takzvané ocelové hoblinky v sobě, anebo se jedná o pepřové náboje. Vždycky se jich tady vleze 5. Plnění je rychlé, pohodlné, zde nevidím žádný problém, mně se toto řešení líbí. Co se týká CO2 bombičky, odšroubujete prostě spodní kryt, vždycky ho potáhnete, odšroubujete ho a do spodní části rukojeti dáte 12gramovou CO2 bombičku. Potom to zpátky našroubujete a buď rukou, to znamená buď takovým naražením rukou, nebo o stůl, nebo o nějaký pevný předmět, to narazíte a ta bombička se aktivuje. Na našem e-shopu to najdete, nebo tyto pistole najdete ve dvoubarevných provedeních. Jednobarevné provedení je klasické černé, které jsem vám ukazoval, a druhé je toto šedé nebo stříbrné. Jako klasický chlap mám trošku problém s těma barvama, takže nechám na vás, jakou barvu tomu přisoudíte, nebo jestli to označíte jako stříbrnou nebo šedou. Co jsem ještě neřekl, ve spodní části je umístěna Picatinny lišta, na kterou můžete umístit nějakou taktickou svítilnu. Záleží, k čemu budete tyto pistole používat, jestli k nějakým tréninkovým účelům, anebo opravdu k sebeobraně, tak tam nebudete asi dávat taktické svítilny a další věci. Má světlovodné mířidla, dobře se s tím míří, vlastně má výstražník, který vám ukáže, že zbraň je nabitá, a
Uvidíte teda v další části videa, co jsme naměřili. Za mě jsou vlastně všechny ty výrobky od společnosti Chiapa jsou kvalitně provedené. My na ně držíme servisní díly, takže nemusíte mít strach o záruku nebo pozáruční servis. Dokážeme je servisovat. Jedná se o evropský výrobek a já je určitě doporučuji. 129, 121, 116, 114, 110. Zkusíme ještě jeden zásobník. 104, 95, 88, 82. Takže teďka jsme vyzkoušeli LTL Canik. Za mě asi v té cenové relaci nejsilnější pistole. Ještě uvidíme, jak si to budeme sehrávat, ale viděl jsem tam ústěvou rychlost přes 120 metrů za sekundu, což z těch základních pistolí v podstatě neudělala žádná. Vydrželo to jeden zásobník, 6 výstřelů, 7 výstřelů a pak to zase začalo klesat až k nějakým 80 metrům za sekundu. Takže ta kapacita prostě CO2 bombiček tam to neoklamete. Jo? Pokud je větší ta ústěvá rychlost, tak samozřejmě ta kapacita výstřelu je nižší. Já jenom upozorňuji, když budete opravdu používat náboje, gumové náboje s těmi ocelovými šponami, používejte ten silikonový olej. Bez toho použití se nám to několikrát zaseklo a to opravdu u věcí na sebeobranu nechcete. Takže buď používejte normální gumové projektily, nebo gumové projektily s tím ocelovým jádrem, ale zase ty, co mají ten největší destrukční účinek, to znamená s těma šponama ocelovýma, tak dělají takový prach a ty zbraně se zasekávají. Proto doporučuji určitě obyčejný silikonový olej. Pojďme se podívat na účinek té zbraně. Takže stříleli jsme zde do té horní části. Máme 1, 2, 3, 4, to už je pátá, no a jedna nám prošla i do té 6. Takže jde vidět, že ty první výstřely jsou schopné projít i do té 6. vrstvy. A ono opravdu, my bychom to museli mít všechny ty kartony seplé stejně, protože mezi některýma kartonama, když to takhle máme vyskládané, je větší prostor. Takže venku jsme vám ukázali výkon i destrukci těchto pistolí. Za mě se jedná o pistole velice povedené. Vlastně na e-shopu Ballistas si je můžete zakoupit v cenách 4690, 4890. Pro mě to jsou jedny z nejvýkonnějších pistolí v tom základním provedení a cenově dostupné. Jsou krásně zpracované, já mám i ty originální vlastně pistole velice rád od společnosti Canik a jsem rád, že někdo přišel s replikami pod touto značkou. Takže neváhejte, kupujte a určitě neprohloupíte. Mějte se a zase příště u dalšího videa.